Two-Ways Forest for Ment and M-Team. Spicy mapička pro Menta a kluky. Vždy jsou dvě cesty. My musíme najít tu, která bude lepší. Vítej, Tomáši. Rady tady dnes ahoj, není. Ahoj, Honzo. Tak to je skvělý. Že ano? Bude tady dvojité utrpení pro nás dva. Možná je stancovat lehčí cesta, nebo ne? No, to samozřejmě záleží. Ty vole, tak to si děláš srandu! Kamo, tak já jsem hitnul podle mě třeba poslední pixel té animace. A vyhodilo mě to, takže to ne, místo na dva to mám na tři. To je krásný začátek samozřejmě. Ideální naprosto. Krása! Jsem si přesně myslel, že se stane. Nádherný, na dva, já jsem spokojený, prostě Tomáši, se vším, co se děje. Tak jo, doprava nebo doleva. Máme unlimited free time. Freakem time, takže se můžeme jako rozhlídnout. Jo, jasně. Jasně. A kde je jamka, jako úplně by mě zajímalo. Jamka je fakt daleko, když se tak koukám. Jo, až tady. Jo, až tady dole. Aha. Jo, tak tohle vypadá jednodušeji. Tak, tak teď co z toho je lepší cesta teda? Aha. To ti přijde jednodušší, jo? Mně ano. Nevím, jestli tobě. Tomáši? Co? Ty jsi mě vrazil. Já? Jo? Já jsem přijel normálně, what the fuck? Ty jsi do mě narazil, kámo, zrovna když jsem se odrážel. Já jsem sem normálně přijel, co ti je? Kámo, ty jsi mě normálně si do mě prostě narazil. Já si to pamatuju jinak, nic takového se nestalo. Do prčic! Tak já se z toho... No, a do... tady když je někdo špatnej, tak je někdo špatnej prostě, no. Co děje takový věci, no? Když to tak je, tak to tak je prostě, když máš pravdu, tak máš pravdu. Jsem něco objevil asi, jo, tam se nedostanu. Přemýšlím, co přesně si chtěl objevit teď. Ale tam byl portál. Jo? Jo. Já jsem si portálu nevšim a už jsem to nechtěl riskovat, tak jsem já teda radši... Já právě šel, taky to už radši nebudu tamhle riskovat. Je portál u nějaký jamky, takže... Kámo, vidět. Kámo, můžu se tě můžu mít otázku? Ne, neptej se. Můžu mít otázku, co jsi přesně teď udělal? Neptej se, Tomáši. Ty máš na 9? Ne, kam ty to máš na 10. Ty to máš na 10! Neptej se, Tomáši, neptej se. Nech to bejt, neptej se, na kolik jsi měl, Tomáši, prosím tě, můžu se ptat? Já? Hodně. 5? 5? No já nevím, co jsem dělal, kámo. Co ti bylo prostě, co se ti stalo? Já jsem byl takový jako nesvůj. What the fuck? Jo, no to je ten portál, který jsem objevil. No to já chápu, že tam je portál, já spíš nechápu, proč mě to vykoplo z toho portálu. Čekej. Proč jsem do něj jako nespad? Proč už mám dva a pořád tam nejsem? Potřebuji, aby tam odešla ta želva. More! Jo? Opatrně. Jo, tak jo. Ten, jo. Já jsem se do něj nemohl trefit jenom, do toho portálu, no. Ty seš kde? Já jsem myslel, že jakoby to zelený už je jamka. A to nebyla jamka. Ne, tak to určitě ne. To nebyla jamka. Takže ty tam budeš volet na 4. Jo. Protože jsem to za tebe vyzkoušel. Jo, já jsem myslel, že to byl bait portál, ale když už jsi tam spadl, tak se mi vyplatilo se vrátit zpátky. No, to asi jo. A dál, takže to šlo dát na hole in one. No to šlo dát na hole in one. Kamo, ale já jsem se, třikrát jsem se do něj trefoval prostě, protože on byl tak těsně za tou stěnou. Že jsem propad ven. Ty vole, to tě, kam ti to odhodilo? Jo, že se to mělo odhodit, anebo ne? To si právě nemyslím úplně. Jo, mě odhodila houba úplně do hejzlu někam. Aha, tak kámo, tady ti říkám, že byly třeba 4 cesty. Tebe to hodilo někam úplně pryč? No, ale jsem s tím jako, jsem s tím úplně v klidu. Já slyším někde za sebou ten tvůj míček, ale... Jsem s tím úplně v klidu, to... na 4, jsem v jamce, Tomáši, přeju ti hodně štěstí, šmačnějko proti jego, Megamix 2 tišonce, naškverešť. Skvělý, já jsem v klidu. Jseš v pohodě? Jseš v klidu? Já se nestresuju. Já jsem naprosto v klidu a já v pořádku. Já jsem naprosto v pořádku. Ale... O to, co to, more! Ajajaj. Jak se toto stalo? Můžu se zeptat, kam se snažíš dostat, Tomáši? No tady, vole, do téhle jamky, ne? Do jo, to byla jamka. Dostat hned. Aha. No. 8 mor... Nastav na 4, Tomáši. Už jsem jeden pozadu. Jseš jeden pozadu, přesně tak. Takže kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp.
No tak to furt můžu být já, že jo, takže. No, no právě, proto to bylo takový jako, že nechci jakoby říkat hop před večeří. Já to chápu. Nebo tak, tak nějak to funguje? A... Jak přesně? Ožu jako v čem je tady to profit? Ty totiž, to je totiž udělaný tak, podle mě, že ty kdyby si to chtěl vystřelit moc vysoko a trefit rovnou tu jamku, tak tě zasekne no ta stěna. No to jsem jako chtěl právě. No, takže ti to jakoby donutí to obejít, podle mě. Že to jako nejde jinak, si myslím. Jo, to je skvělý. Takže tady se nedá dostat na jeden. Okej. Okay. Co tady? Okej, okay, tak já jsem asi v klidu. Taky ti to trvalo dva šťouchy tady na, na ten vršek. Nebo jsem jenom špatný. A? Kámo, to si děláš prdel! Napět jsem tam! To si děláš prdel! Já jsem trefil tady tu díru na tom kopečku, no, že rovnou půjdu a vyhodilo mě to ven. No. Hrabeti. Je, ty už to máš na čtyři, asi ještě prvé tady. No jasně, no tak protože to se nemělo stát samozřejmě, že jo? Aha. Jo, tak no, to si děláš, teď jsi to nepomohl, jestli můžu dát jakoby názor. To si děláš srandu. Mohl jsem dát názor nebo ne? Jako dát názor samozřejmě můžeš. Nevím, ale nebude oceněn? Nevím, jestli ho budu reskeptovat, takzvaně. Ale to nemusíš, to máš. Máme pátou jamku, jo. No, hezky, hezky. Na 8, to je hezký. To je v pohodě, to znamená, že jsi ještě o 3 za mnou? Hmm. O 4, já jsem zapomněl tu předchozí. Ajajaj. Já už nemám čas, víš, já musím jít. Jsem ti zapomněl říct. Jo. Takže tady to buď můžeš dát totálně random. Čověče, ono to možná půjde. Ha! Ty kráso. Ono to jde natajmovat, když chceš. Jde to natajmovat. No. Nebudu ti říkat jak samozřejmě, byl bych sám proti sobě, ale natajmovat to jde. No, prčit. Tak teď už. Ještě pokračuješ, budeš jakoby na bezpečných šťouštích, tak ty to už tak řeknu. Ne, to je škoda, to je škoda, to je škoda. Prčic. To mě mrzí, no, to mě mrzí. No ale já to teď nenatajím, protože mě to, já jsem vychýlený oproti, ty kráso, no tak o maličko míň a... Už to máš na 4, jo, už to máš na 4. Jo, už to mám na 4. Aspoň jeden, ještě, no. Dobrý. Dobrý. Oddálil jsi to? Oddálil, no jasně. Jo, dobrý, protože mě třeba většinou nenapadne to oddálit, že jo? Jo, tady mě to napadlo, takže... To oddálení je jako poměrně dobrý hack, který ti dokáže pomoct. No bylo to hned na první try, jako v podstatě. Ok, teď otázka samozřejmě. Je. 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 Co stalo, Tomáši? Nic. Kde seš ty? Ty kráso. Ty kráso. Aha, ty jsem šel taky. Mhm. Dobrý, takže šel jsi za mnou, jo? Já jsem neviděl, že jsem šel. No. Pět, no. Tak záleží, jestli ti to dobře vyjde. A to je v klidu, že je podle mě to na pět, ne? Ty vole, no tebe nevzala ta černá díra, co? Ne. Tak to máš lehkou výhru, to možná si jako ušetří šťouch třeba nejde navíc. Záleží, jak se trafíš tady. Jo, dobrý. No, tak to je v pohodě. No, tak teď to teoreticky můžeš dát i no, na jako, jeden to bych musel dát hodně lucky shot. No, jakože kdyby ses dobře odrazil. Ale tak ale pět, tak... no, jsme vyrovnaný. Jsme je to vyrovnaný. Vyrovnaný, vole. No počkej, to je vyrovnaný, jako to no, no, je 35-35. Je to vyrovnaný. Ale jsme skoro v půlce. Mhm, skvělý. Chápu. Jasně, voda. Podvodnická jáma. Tady my můžeme do vody, nebo ne? Nemyslím si. Nezapnu si to, jo? Ne. Takže my musíme povinně tudy. Ty kráso, no. No. Ach, to je, jako je to lehký oříšek, možná. Myslíš? Nelíbí se mi tady žádná jakoby lepší cesta, bohužel. Jdeme vrchem asi, no, nedá se nic dělat. Jdeš taky vrchem, jo? Tomáši, můžu se tě...
Co se ti stalo? Nic, narazil se do mě. Aha, mě to schodilo taky, ale kdyby tě to zajímalo, tak mě to taky schodilo. To je sračka, vole! Co tomu je? Jak se máš dostat do prčic? No ty musíš jet potom prkně pravděpodobně, že jo? Ale musíš to natajmout úplně dokonale. Kámo, tak to je bullshit, jo? Ty musíš jet potom prkně. Jo, jo. Kam jsi šel? Kde to jsem? Jakoby měl jsi tam jít, protože tam není jiná cesta úplně, ale... No zřejmě jsem tam jít měl. Tě otázka, jakoby, za jak dlouho se stihnu dostat do nějaký jamky. Ale ne. Jo. Jo. Ne. Jo. 10, já nevím, kolik si dal maximálních šťouků teda. No, 21 mám pocit. Aha, ok, tak to je dobrý, to je dobrý. No a tady je pan na 11, vole, tak to se mi líbí. Tak ty seš laker, kámo. Jako proč? Strefil úplně kraj tý zdi, vole, taky jsi mohl letět ven. Nech toho, Tomáši. No, to se mi nelíbí, protože jsem 3 za tebou teď. Ale... A už se to ukazuje, kde je tady pan golfer. To se vůbec neukazuje. Jako dneska hrajeme o to, kde je pan golfer, jo? Dobře. Monsignor Golf, ano. Ne, pan golfer dneska. Dobře. Počkej, tady se dá jít nahoru. A nebo dolů. Taky se ti tady buguje textura. Jo, aha, ono se to zvedá tam a zpátky, já už to vidím. Jo, takhle. Taky jsi zobral cestu nahoru, jo? Dobře. No tak vypadá nejlíp samozřejmě. Vypadalo něco víc schovývavě. Jo, teď jsem se jenom bál, že se netrefím, ale je to v pohodě. Pořád tam máme lehkou mušku aspoň. Ne, stoj. Kde seš? Dobrý. Jo, tady, už tě vidím. Nemusel to dopadnout úplně dobře, samozřejmě. Já měl jsem trošku strach, jako ty otevřený konce jsou takový zákazný. No, tohle bude voříšek, kamaráde. Yes! Jsem tam. Ty vole, jo! Ty vole, jo! No prči se, kámo, jsem tě chtěl vystrčit a nevystrčil! A to je škoda, ale hezká rána, to jako, to se musel znát. Myslím, že bych do toho šťouchnul, že to úplně naholil, ne? No, to by bylo příjemný, no. Okej. Okay. No a teď je otázka... Věřím hořící lepce. Že tady portál je červený. To děláš zvuky schválně, abych tam nešel? Ne. Ne? Tak pojď za mnou. Já jdu za tebou. Jo, tak takže jsi tak vybral lepku. No, já jsem nechtěl, ale já jsem chtěl do toho druhého portálu a ono mě to tak blbě odrazilo, že jsem spadl přímo do tohohle portálu, aha, takže jsem neměl jakoby jinou možnost. Málem jsem tam zůstal, mohl jsi mi reálně ušetřit šťouh. What the f*** does that mean, Kobe Bryant? Aha. Rozumíme si. Chápeš, jakoby... Ne. No to si děláš prdel! Co stalo, Tomáš, ty jsi spadl tam na začátek? Já jsem spadl na začátek, ne! Kolik máš šťouchu? 6. No tak to je v hajzlu, ale... Toto já se tam moc nedostanu. To si děláš... Kamo. No. Dej si flíkem a dojď k tý... léčce. No. Já to vidím, no. Tam je díra dozadu. Jo? No. Tak šťouku máme dost, jako. To vidíš, jo? Zem... No já to vidím. Musíš se trefit dokonale. Jo, a třeba já to tady nesmím přestřelit ideálně. Už bylo asi moc. Ty kráso, no tak to jakoby, nevím jak budu hledat tady tu dokonalost. Nevím, jestli ji najdu úplně. Jak jsi tam skočil? Ale ne. Dělal jsem šťouch. No tak to je asi plný kotlík, zdá se. No. No je asi, jako... no. Jako záleží, odkud jdeš. No tak to je plnej kotlík, vole, podle mě ode všať. Ty kráso, no tak ale jak se máš dostat do té díry, to mi hlava nebere. Ty vole, kámo, ale já jsem měl teď takovou rychlost, že bych tam byl, ale já jsem projel po té hraně po straně, vole. Já jsem měl úplně ideální rychlost, mi přijde. Kámo, na 15. Na 15. Dám si za odměnu tady, to fufe. Ideál, to jsem potřeba.
tak to si děláš prdel. Tak kámo, jako, tak to byl třeba nejmenší šťouh, reálně možnej, co se mohl dát. Kámo, jakoby teď už nebudu mít sílu, to musím mít ze strany, ne? Se musím nějak odrazit od tu stěnu, ne? Kámo, to není možný. Moc velký, musíš dát prostě jako něco míň. A vidíš, to nepřejedu ten kopeček, když dám míň. Tak něco víc, něco víc. Počkej, no. Co když se odrazím takhle? Ty vole, to mohlo být ono! No, to byla hrana. Ne, to je, já si myslím, že jsem se měl odrazit ze strany a že by se to tím zpomalilo. 71? Jsi dal forfeit. Teď jsem dal 21 šťouchů. Jo, co jsi vystroukoval. Ty jsi nastavil 50. No tak já jsem si říkal, že to s tím trochu zamíchá. Tak já bych prosil, aby ses taky vystroukoval, aspoň ne? Říkal to někdo, pan táta golfu. Říkal tu někdo, vrátil jsem se úplně zpátky. Pan táta golfu who? No ty určitě ne. Čekaj, kam vede tohle? Jo, jsou to zkratky, jakoby chápu. Jsou to zkratky. To samozřejmě za předpokladu, že se tam trefíš, tak je to dobrá zkratka. Hej. Když se tam netrefíš, tak to zase tak dobrá zkratka není. Kámo, tak já jsem absolutní pan táta golfu, just saying. Ha? Já jsem se sem dostal, kámo, úplně jinak, než jsem měl. Já jsem se odrazil o tu kládu přímo sem, vole. To je dobrý. No, tak pan táta golfu, vole. Tak to ne! Ne! Tak to ne! Kámo, tak tohle jste zlý. Tak kde je pan táta golfu, vole? Kde je tady pan táta golfu, vole? Jenže to je úplně jedno, protože jsem dostal 50 penalizací. Jo, já jsem zapomněl, proč se tady vůbec stresuju. No, pořád. No, dej to na 21, můžu, dej to na 21. Pořád se můžu vystroukovat, že jo? Jen se vystroukuj, no, přesně, to je ono. Ty kráso! No, jen se vystroukuj, to je dobře. Já to radost, Tomáši, tady to, dává ti to naději. No, tak jako, bylo by to jedině spravedlivý, samozřejmě. Kdyby ses taky aspoň jednou vystroukoval. Kámo, na 10, sakra. Tady, počkej, podíváme se, jak na tom jsme. Jo, dobrý, ještě vedu. Vole, já doufám, že se vystroukuješ někde. Že se třeba co sekneš v textuře, vole. Aby to bylo spravedlivý prostě. Aha. Jakoby, jo, ale ne. Aha, to nejde? Jo, takhle. Mhm. Tak dík, ještě jsi mě zastavil, to je skvělý. No problémo. Opovaž se, vole. Tomáši. Kamo, když ses mě ani nedot. Já stojím na stejném místě, mě to ani nepohlo mnou. Aha, tak to tam byla neviditelná textura. No to nevím, co tam byla za texturu, ale mě no, to no neviditelná, ani nebyla vidět, že jo? Tak když není vidět, tak je neviditelná, ne? Ty krásno, to byla dobrá střela. To byla slovenská střela možná i. Ne, kolik? 8, sakra, přibližuješ se. Ale mě to úplně jedno, vole, jakoby kolik. Hele, dobrý, ještě to dávám. Ještě to dávám, naštěstí jsem v klidu. Tohle je hra pro slušný lidi. Pic pav. Aha. Jako nevidím tu moc lepší cestu. Super. Co to bylo teď? Nic. Jak to bejt? Co se můžu zeptat? Kde je jama? Tady. A kde je kivadlo? Cože? Jama a kivadlo, vole. Je kivadlo, co to meleš? Edgar Allan Poe, vole, ty jsi fakt negramotnej. Jako myslíš EAP? Ano. Věděl jsi, že Edgar Allan založil EA Games? Proto se to jmenuje EA, jako Edgar Allan? To ti přijde vtipné? Ty píčo, já ho zabiju! Ano. A on byl vášnivý hráč NHL, co si pamatuju, právě. Mega. A taky měl rád kartičky skrz gambu. Kamo, kde je ta jamka do prdele? Schovaná. Jamka je většinou v nížině. Nenutně. No, jako ta jamka je vždycky v nížině oproti ostatnímu terénu. Jako minimálně tomu, co je třeba v pár centimetrech nad tou kamo, jamkou. Já všechny ty jamky dávám prostě na míň než ty. Kámo, protože ale se nesnažím, já nemám motivaci. 50 penalizace. Já nemám motivaci se... Prank? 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 Jako obráceně ty želvy, nebo nějaký jiný prank? Aha.
Co je ten prank? To nevím. Já spíš teď se tady koukám, kde je třeba jamka. To je taky dobrý prank. Jo, až tamhle. Ok, už to vidím. Jasný. Hej, tady jsou neviditelný textury, nebo co se tady děje? Hm, to bude ten prank, no. Podle mě. Že jo? Mhm. No, tak to je skvělý. Je tam super, vynikající. Počkej, já bych měl přestat asi dělat blbosti, abych se nevystroukoval. Ty vole! No tak jako tady se můžeš vystroukovat, když... No právě, já tady dělám frajírka, ale... No, takže pozor na to, vole. A měl bych přestat. Tak, teď já se potřebuji dostat tamhle, jo. No, dobrý. Dobrý. Tohle je dobrý, vole. Tohle je dobrý. Já nevím, kde seš ty teda. Já jsem v klidu. Já tě vidím už. Ty jdu skákat do jámy. No, tak já tam jsem, vole. Dokonce na míň než já. No, tak to já jsem na všech jamkách na míň než ty, no, že jo, vole. Tomáši, jenže vzhledem k tomu, že tady je, vole, 21, tak ty se teď nevystroukuješ, i kdybys to teď nedal, že ne jo, vole, na všech, tak... ne na všech jamkách. Pojďme být exaktní. Jo, já mám rád, jo? Prostě, golf je za mě exaktní věda. Jo, žádné jako skoro. Neexistuje, mm-hmm. Prostě ano nebo ano či ne. Tak třeba na posledních pěti, vole, jako. Jo, ano či ne, prostě. Pojďme se bavit jako tak, jak by to mělo být. Tak jakou cestu si zvolíš? No já tady vidím jednu ještě cestu, ale ta nebude fungovat. Protože tam je vysoký rantl, takže to je úplně jedno. Nádherná cesta, nádherná. Mm-hmm. Nádherný odraz, samozřejmě. Jsem rád, že to takhle funguje, jakoby úhel dopadu odrazu. Na bombem na fulku. No, no, no. Ty vole, tohle to bude cesta, moment. Uděláme jenom tohle a doťuk. Ty vole, já jsem se tam, teď jsem tam šel, vole! Jak to, že mě to vyhodilo a tebe ne? Já jsem tam blízko od toho, abych to dal fakt jako nádherně, že jako moc pěkně. To si prdel. To si děláš prdel. Víc doprava, víc doprava. Jo, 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 ne! Není možný. Jak se tam teď dostanu? Jo, tam je zarážka, jo. No, what the fuck, kam jsem se to dostal? Ne, já se musím srovnat. Ty vole, já budu muset dát ještě srovnávací šťouch úplně zbytečně, vole, protože tady stojím jak vocas. Já jsem se chtěl trošku jako přeflexit a nepodařilo se mi to. No, přiflexit a přeflexil jsem se tak maximálně. Takže já to dám na více, než by bylo zdrávo. Omlouvám se, Tomáši. Já to nejdřív se tam nemůžu dostat, pak to přeskočím, vole. Tak kolik to je? To si děláš, prdel! Kamo, já jsem tam byl, já jsem přeskočil ten rantl teď. No, já jsem tam byl třeba 4x, jsem přeskočil ten rantl. Takže to mám bohužel na 15. A čum, čum! Nebudu to ani říkat, vole, Tomášův syndrom, vole, ani to nebudu říkat. No, to je, ale to jsou... A zase, vole, zase! Ale to je proto, že já se nesnažím, já jsem to mohl být na 4, Tomáši, ale nechtěl jsem. Ale nesnažím, vole, nesnažím. Nechtěl jsem, jako prostě nepřišlo na 4 to... jaký, vole, kde bys to tam sehnal, vole? No jako úplně na pohodě, absolutní pohodinda, jako jsem chtěl říct. No to Tomáši. Jo, prosím tě, jsi úplně mimo zase, vole. Mhm, to je skvělý, to je výborný, jsem rád, že to tak dobře fungovalo. Jo. Oh! Jde. Zdar. Zdar, zdar, zdar. Hmm. Teď kudy je ta cesta, vole, ale... Není to tudy? Ty vole, já jsem si mohl ušetřit šťouch a zase si dám zbytečně navíc, protože jsem se netrefil, vole. Květší musím ty dát. Krása, tohle to bylo elegantní. Tohle bylo elegantní. Dobrý, jak já jdu. Kamo, já... syndrom. Teď se dal vojdu navíc, omlouvám se, dal to na 8. Mohlo to být na 7, dal to na 8. Takže tady ti to uznám, Tomáši, jestli to dáš samozřejmě na jako 8, tak se ti to pořád bude počítat, jakože jsi v klidu. Kamo, já jsem to chtěl zkrátit a 4x jsem se netrefil do té zkratky, vole. To se mi přesně stalo jako by na té minulý mapce. To byla nevýhoda lehká. No, výborně. Chápeš, já jsem stál tam za rohem. Ty máš země koule jako míček. No. Mega cool.
a málem jsem se trefil přímo sem tady, kde stojím, tak už jsem mohl být prostě třeba 5 šťouchů zpátky, vole. No, tak bohužel. Krásný. Prníček ti zamává. 11 to máš, tak teď zrovna si to dal jenom skoro. No. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Po 5 jamkách, vole. Ale protože jsem se nesnažil, kolikrát to mám říkat. Hele, víš, já se nebudu koukat a prostě jedu první jako dobrou. Když se ti to hodí, tak se snažíš, vole, a když se ti to nehodí, tak se nesnažíš, vej. Jedu prostě první dobrou, Tomáš, jo. Jako, nečekám na nic a prostě jedu. Nebo ať jsem se nepodělal, kde to je lepší. Aby jsem prostě šance, jako. No, já jsem se podařilo tady vypadnout, vole. Kvělý. Ty kráso, no tak tady se asi rozhodne. No tak to jsem tam mohl bejt, vole. Teď jsem tam mohl bejt, vole, kdybych dal omily, ale já si nepamatuju, kolik byla ta síla, kterou jsem dal. Mhm, tak jo, zase jsem si to pamatoval blbě, to je skvělé. Tak trošku... na tu další tam budu. Teď bych tam měl bejt. Ty vole, to si děláš kozy, kámo. Jo, úplně stejně. Jedinej možný odraz, vole. No. Kámo, já jsem moc nebo málo, já si to musím přiložit prst podle mě, moment. Víš, co je blbý, já si pamatuju, kde to je ta síla, ale mě to buď vyhodí tak, že se odrazím o to prkno tolik, že to přeskočím až dozadu, jo. Anebo je to málo. A když to dám moc, tak se zastavím o to prkno nahoře, vole. No, teď mě to zase, vidíš, teď mě to zase vyhodí ven tím, že trefím to prkno dole, vole, tak mě to přehodí až za tu jámu. Musím víc do strany, podle mě. Mhm. Tady se možná rozhodne, Tomáši. Tak tady by se mohly ukázat ty moje lepší jamky teď, no. Teoreticky. Prčit. Ale za předpokladu, že se tam sám trefím vůbec. To trošku jako... Budu... No, tohle je cesta možná, ale moment. Se budeš modlit, co? Počkej, tohle byl dobrý šťouch. Jo. Mm-hmm, ten byl skvělej. Tak teď potřebuji, abys to ještě 9x failnul a ukážou se ty moje lepší jamky. Tak to ne, vole! No, ale dal z toho jedno víc, to ti uznám, Tomáši. Tohle ti normálně uznám. Vidíš, o kolik prohrávám, jo? O kolik? O 43. Takže kdybych neměl těch 50 penalizací, tak jsem první. Ale to je, protože se Kámo, já mám bolest. Mám vnitřní bolest v sobě. Kámo, to je protože se nesnažím. Ty vole, ne! Kámo, já jsem tam mohl být tak krásně, ty... Já jsem to věděl. Já jsem tvým svědkem, Tomáši. Já jsem to... Kámo, ale třeba milimetr. Já jsem tvým svědkem. Jsem ochotný to uznat. Jasně. Rozumím. Takže tady prostě... He? Jasně. Chápu. Já se asi srovnám. Jo, tak já si teď třeba vůbec nepamatuju, kolik jsem dal. To je taky vtipný. Kamu, to je tak hloupá, jo, ono stačilo oddálet. A to bylo moc. Bylo moc, na 4 to máš, je tak krásný. To je dobrý, viď? To je bomba. Tady má někdo 7, vole, není tam pořád, no. To je bomba. Ale to je bomba, vole, 8. Podíváme se na to. Tak a kolik je rozdíl? Krása, 153, 192. Vážení diváci, tohle je všechno. 39 rozdíl, vole, jo? Pantáta Golfu se s váma loučí, díky moc, kdo chtěl čepice, jak bych udělal takhle. Pantáta Golfu se s váma loučí. Mějte se krásně a Tomáš Koláč na kanále. We'll be right back.